Takže dobrý večer, kdo tu brečel, dámy a pánové, je tady zase FIFA Clown. Dneska máme 10. března 2024, právě 22.57 a já jsem si udělal pár piků pro vás, takže no pár, máme jich 50, máme jich rovnou 50. Tak se jdeme podívat, co nám z toho popadá. Nám dneska vyšly takový zajímavý icon peky, který stojí 3 segmenty, 8.3, 8.4, 8.5, což není moc. Ale je to opakovatelný. To znamená, my jsme si udělali piky a vy už asi víte, proč ty piky jsme si udělali. To, co nám popadá z piku, nahážeme do icon packu, takže v dalším videu se můžete těšit na nějaký icon pack. Já doufám, že udělám aspoň 3, ale nebudeme předbíhat a jdeme na to. Samozřejmě stále tam v balíčku někde ještě může říkat třeba takový vape. Takže krom toho, že potřebujeme karty na icon packy, prostě 50 piku je 50 piku, co si budeme povídat. Tak. My už 3 dny v kuse otvíráme různý peky. Čekáme stále na nějakou dobrou promokartu. Zatím nám padlo asi 3x Dele Alli a to je úplně všechno, co mě padlo. Žádná jiná dobrá promokarta. Dokonce ani na Shareplay nám nepadlo nic dobrýho. Tak já doufám, že v těch 50 picích to prolomíme. Ono 50 piků je fakt jako dost už celkem, že jo? Hele, chtěl bych z 50 piků aspoň 9 walkoutů. Zatím teda máme 0 a už máme skoro 10 za sebou, ale já si myslím, že těch 8, dobře, 8, abych nechtěl moc, 8, 8 walkoutů by to dát snad mohlo, ne? Tak, jsme na první stránce na konci. Stále nám ještě nepadla, zatím 1,85 nám padla, walkout 0. Samozřejmě do těch ikon jsou potřeba informy. Do každé té ikony jsou potřeba 2 informy, to znamená, hodili by se aspoň 2 informy, kdyby padly z těch 50 piků. Takže, máme jich za sebou 10, zbývá nám jich 40, zatím máme 0 walkoutu, 0 informu. Ale ono se tentokrát hodí fakt i ty 84, že jo? Protože tam jsou nízký segmenty. Takže my vlastně potřebujeme co nejvíc 84 pětek. A tak vámos, kámo, 84 berem všechny, protože 8.4 už jsem se díval dneska, hnedka stoupli na ceně. Stály tak 1600, už stojí 2,5, protože všichni dělají ty icon packy. To je poprvé, kdy je icon pack opakovatelný. Takže máme inform dokonce, výborně. Na každou tu ikonu potřebujeme 2 informy. Já si myslím, že bych měl zvládnout s těma dle pikama postavit 2 icon packy. To znamená, vy hnedka v dalším videu vám natočím. Udělám si a já vlastně můžu brát 83 v duplikátu, že jo? Protože stejně budu dělat ikonu, takže mě vlastně duplikáty nevadí ničemu. Ale dámy a pánové, máme za sebou 20 piků. Chtěl jsem říct 0 walkoutu, ale už máme první. Takže máme jeden walkout, jeden inform z 20 piků, což jako není dobrý. To jako není ani trochu dobrý. Včera jsme tady borcovi otvírali snad 8 piků na streamu a měl tam 4 walkouty, tyhle. Já jich udělám 20 a mám jeden. Ale víte, jak to je, no, ono se to může zachránit. Ono může z posledních 10 piků tam padnout 6 walkoutů klidně a bude všechno zachráněno. Nebo jeden bapé. Pojď, kámo, aspoň informíčky, hele. Možná ještě lepší než walkouty by byly nějaký informy. Já tě nemusím stavět z piků, že jo. Tak pojď, kámo. No, my už jsme za půlkou a stále máme jeden walkout, ty vole. Jeden walkout z 25 piků je úlet. To je fakt úlet. To je velký úlet. Tak pojď, kámo, ale. To je nereálně. Vždycky, když to otvírám někomu na Shareplay, ty vole, tak to padá jako prase. Postavím to sobě. A ty vole. Takže my máme za sebou skoro 30 piků. A máme stále jeden walkout. Což je až skoro se mi zdá neuvěřitelný. To se mi zdá až neuvěřitelný. Tak. 30. No počkej, víc už jak 30 máme, protože tam byly nějaký duplikáty. Tak to už máme víc jak 30. To nám jich zbývá tak 15, si myslím. Jako jestli z 50 piku chytím jednu 86, tak si myslím, že to bude jako rekord. No, ale Smallinga máme už tak po 6. Takže dobrý. A to jsou ještě piky 1 ze 3 81. Jako jestli fakt nepadne jiný walkout, ani žádný promo nic, tak si myslím, že je to za 5 let mýho hraní futka v picích asi rekord. Já ty piky dělám vždycky, ale takhle hrozný, já jsem ještě neměl.
popravdě řečeno. Takhle hrozný jsem je fakt ještě neměl. Ale jak říkám, třeba tam padne Haaland nebo Mbappé, nebo prostě nějaká raketa. No, co jsem říkal, hele, borci, za 3 dny jsem chytil 5 promokarec z novýho proma, nebo to není nový promo, že jo, to je tady ta výběrovka. Za celý 3 dny mě padla 5x promokarta a byl to vždycky Dele Alli. Jako lepší než nic, že jo, je to 88, já ho hodím do Icon Picku, že jo. Ale je prostě hustý, že chytnu jenom 5x promo a vždycky ta stejná karta. Tam je prostě 30 karet v tomhle promu. No, dobrý. Začíná se nám to trošku zlepšovat, tak snad se to zachrání, tak ještě aspoň 3 walkouty, pojď, kámo. Teďka by to mohlo najebat tam Mbappého. K tomu ještě nějaký informíček a asi bych si řekl pohoda. Takže máme 3 walkouty z 50 zatím, že je to tak, že jo, 3. Máme 3 walkouty, což je pořád extrémní tragédie, jako. Jakože extrémní tragédie, ale já to stejně dělám kvůli ikonám. 84 nám popadala hromada, takže budeme moct udělat nějaký icon pack. Škoda, že nepadl ještě aspoň jeden inform, to mě jako mrzí, že nám spadl jenom jeden, ale jako musím říct, že tohle jsou jedny z nejhorších player picků, který jsem jako ever postavil a to jsem jich měl 50, sakra. No, tohle nebylo dobrý, to je konec, ne? Poslední 4, kámo, tak pojď aspoň inform mě dej. Ty vole, tohle je otázka, ale záludná. Tohle je fakt jako otázka. Potřebuju já do něčeho 89? Budu dělat ikony, tam je... To je otázka. Asi potřebuju, ty vole. Asi jo. Myslím si, že jo. Sakra, ty vole, to nedá nic celou dobu. A pak to dá... 89 a inform v jednom tom, no. Přemýšlím, já budu dělat ikony. Budu potřebovat minimálně, to jsou 2 informy na každou, a vezmeme inform asi. Nebo ne? Nebo jo? Nebo ne? Nebo jo? Co mám dělat? Pak je tam tým, počkej, tam je tým 85. A tam je ta 80, vezmu 89. Protože já nemám moc velkých ratingů, to znamená ten tým 85... A budu potřebovat, jestli chci postavit aspoň 2 ty ikony, tak budu potřebovat ratingy nějaký. Ale bylo to teda velké přemýšlení teďka. Pojď, kámo, inform. No, hele, musím říct, že to nebyl vůbec dobrý opening. Hele, nevadí. A každopádně, jestli se teďka koukáš, tak věř tomu, že hnedka, jak jsem nahrál tohle video na YouTube, jsem šel postavit icon picky. Icon packy, tak to znamená, já doufám, že se mi podaří postavit aspoň 2 celé a vy se už v příštím videu můžete podívat, jestli má smysl stavit ten icon pack. Mějte se krásně, kdo mi ještě nedal odběr, tak na to nezapomeň kliknout a měj se krásně, čágo, jo, a přeju vám hodně štěstí v ikonách, čágo.